Už si skončil rebating, měl člověk, jak se vám to líbilo? Takhle, já začnu, že modelky byly fantastický, byla tady mezinárodní konkurence, moc se nám to líbilo a myslíme si, že hezky zaděláno na rok 2015, takže na Framework Festu by mohla vzniknout taková hezká tradice bodypaintingu. Nám se to líbilo moc. Já ti můžu říct, že kdyby třeba v příštím roce, teď netlačíme na pilu, ale třeba i ve 2016, doufám, že to bude mít tradici, tak bych se třeba nechal namalovat i já. Beru tě zase. Jo, takže klidně, ne, bylo to hrozně milý, bylo to příjemný a musím říct, že i porota, jakoby předseda, že Alex se svojí ženou a všechno, jak my říkáme, a tak to máme rádi na pohodu. Jinak řekněme, že teď za náma, přátelé, se zrovna přestavuje, protože teď skončil bodypainting a za chviličku, za 2 hodinky, za 3 hodinky, začne večerní show, přijede legenda 80. let, Dalibor Janda a pak poslední žijící boygroup, já to řeknu klidně na světě, protože Tejdek to mají za sebou, Lunatic už taky, zůstali jsme sami. Takže přátelé, těšíme se na večerní šál. Já včera našel telefonní číslo na Boha.